příjemné chvíle u monitoru a televizních obrazovek všem divákům internetové televize Cesty k sobě. Našimi dnešními hosty, já bych řekl Trinity, jako svatá trojice, Honza Rák, Ada Ineman a Jaroslav Dušek. Dobrý den. Dobrý den. Oni si na mě připravili takové překvapení, že já vůbec nevím, o čem budou mluvit, ale má tady pan Dušek takové povídání a určitě jim začne. Ne, já to mám, to je jenom falešná stopa. Tak začím jinak. Co CERN? No, CERN slaví úspěchy, nebo respektive ta věda týkající se CERNu, že nedávno prošlo tiskem ta zpráva o tom, že se objevila pátá interakce, že jo, síla takový, tak si... O tom bych se docela rád povídal, ale ne z té technické stránky. Já se domnívám, že to, co se týká jako reality, víte, to mě zajímá otázka spojení vědomí a reality. Co to je realita kolem nás a jakým způsobem s tím interaguje vědomí. Jo? A z tohoto pohledu se mi zdá právě, že to, co vnímáme, tak je vlastně nějaká zkušenost vědomí zprostředkovaná smysly. Jo? A to, co děláme, a ten další smysl, jako říká se pět základních smyslů nebo kolik, že? Ale to další pak je vlastně abstraktní myšlení, což spousta lidí taky vnímá jako zprostředkovanou, jako spojení mysli s nějakým prostorem myšlenek. Jo? Takže to taky vlastně může být smysl. A z tohoto pohledu se mně jeví prostě, že některé výzkumy, když se vrátím k té páté síle, se týkají jakoby hodně abstraktních aspektů bytí. A ten objev páté síly nebo všechny ty výzkumy týkající se Higgs bozonu nebo rozpínání vesmíru a tak jsou veskrze jakoby abstraktní. A řekl bych, jakoby, že nemají až tak úplně co společného s tím, jak vnímáme realitu tady a teď. Jo? Takže tím bych jakoby možná předestřel téma, co to je tady a teď, jestli se toho někdo chce ujmout. No, my jsme tady a teď. Jo? To znamená, že všechno kolem nás, co vnímáme, vlastně, tak vypadá jako realita. Ale vedle té naší reality existuje ještě druhá realita, která víceméně není vidět těmi vnějšími smysly, ale je to ten duch, to je ta síla, která nás oživuje, která nám dává vlastně tvoření a impuls k tomu, že jsme se vůbec narodili a že tady jsme. A zase se jednou k této energii vrátíme. Že? To je vlastně vůbec otázka toho, jak jsme se tady na Zemi jako lidi objevili, proč tady jsme a co je naším cílem. Že? Když si vezmete Jana Amose Komenského, ten byl úplně úžasný v tom, že řekl, že svět je škola boží moudrosti a zajisté je. To znamená, že my jsme tady všichni takový děti ve škole. Teď bohužel teda nastaly dva roky prázdnin. Je to byl jediný objev, který žil Verne, vlastně se jeho objev neuskutečnil a teď najednou si myslím, že víceméně celosvětově probíhá jakási výuka, že rodiče mají najednou čas na děti a tak je to úplně skvělý. Ale to, co myslím si, že je velmi důležitý, je, že se rozjelo něco, co se jmenuje vlastně psychospirituální krize. Tak hezky. To Stanislav Grof to nazval, tenhle termín. A vlastně ten základní princip je duchovní transformace. To znamená, že nějakým způsobem, jako ty transforméři, se vlastně teď pomalu vylupujeme. Každý z nás zjišťujeme, kdo jsme, protože dochází k tomu, že jsme konfrontováni s jakousi realitou, která přestala tak trochu existovat. Jardo, jak ty vnímáš to období, kdy nejenom, že děti jsou doma a musí si zvykat na svý rodiče, což je pro ně velmi těžký. Jak si herci zvykají vlastně najednou na to, že nemají diváky nemají, nebo nemají prostě ty lidi a divadlo? To já nevím, já jsem se nikdy nepovažoval za herce, takže... A tak to je dobrý. To ti na to nemůžu odpovědět úplně, jak to mají herci. Já to mám úplně krásně, všechno probíhá výborně. Pořád je co dělat, já mám co dělat, jasný. Baví mě to a nestrádám nějak jako v tom pocitu, že teda by mi chyběli diváci, protože vždycky to, co jsem dělal nebo dělám, tak sleduju jako sám, jako divák, nějakým vnitřním pohledem.
nějakým tím vnitřním partnerem, který to pozoruje a sleduje. Takže já si v jistým smyslu vystačím jako tak na to, co potřebuju formulovat. Oni ty diváci to někdy úplně pletou, že? Protože se třeba smějou ve chvíli, kdy... Oni tě rušejí v podstatě. Nerušejí, ale oni to měnějí, protože někdy to, co bereš vážně, tomu se smějou, jim řekneš vtip a je ticho, že jo? A tím pádem to jakoby proměňujou. Když to, když jsem sám, tak já vím, co dělám, rozumím tomu vtipu, že jo? Směješ se sám? Zasměju se v duchu krásně, teďka se tady bavím celou dobu třeba. A takže já hlavně si vždycky něco najdu, co jako mě baví, nebo co, o co se zajímám, takže... A jsem takový jednoduchý člověk v tom, že když teda ty diváci takzvaně nemohou do divadla, protože uvěřili nějakým jako určitým iluzivním tedy příkazům, tak já se netrápím tím, že tam nejsou. Mě by zneklidňovalo, kdybych tam mohli být, ty diváci, šel bych hrát a tam by nikdo nebyl. Tak tam bych možná pocítil, že mi chybí ti diváci, protože bych nechápal, kde jsou. Ale v momentě, kdy oni tam být nemůžou, no tak tam nejsou, tak já to tak beru ten život, že je to tak, jak to je. A v tu chvíli mě tam něco začne zajímat a jsem spokojen s tou, jak si s tím, protože těch vrstev je tolik, že jo. To je, myslím, výhoda tohohle toho světa a našeho vědomí a reality, že těch vrstev je tolik, které můžeme sledovat, na které se můžeme zaměřit, kterými se můžeme zabývat i v době takzvaného nic nedělání. A já jsem zastánce lelkování, bloumání, nic nedělání, že jo. A to je moje doména. A nemyšlení, že jo. Nemyšlení. No. Takže já jsem úplně spokojen, když se nic neděje. A nebytí se to jmenuje. Nebytí. No, to my jsme se mohli dostat. To je, myslím, zajímavá otázka, to nemyšlení, jo, protože Áda tady zmínil, jestli můžu teda přerušit takhle, Áda tady zmínil vlastně tu jakoby z jistého pohledu transformační charakter toho, co dneska prožíváme, že jo. Ale já se domnívám, že transformační je to od rána do večera, ten život. Pořád. Jasně. Že přesně. Jako představa, že někdy není transformační, že je lichá. To je pravda. Že pouze ta mysl vidí takový ty větší jakoby události, které vypadají jako, že teda to nějak zvýraznili. Ale co jiného provádíš než transformaci, transmutaci dnes a denně od rána do večera? Ale něco se přeci jenom jakoby zrychlilo teďka, že jo? No, zrychlilo. A co myslíš, že se zrychlilo? No, jako já třeba vnímám to, že spousta věcí, o kterých se jakoby, nebo třeba z hlediska toho vědomí a toho, jakým způsobem vlastně se tvoří realita a tak dále, takže třeba já jsem zaznamenal, že spousta lidí to třeba i jako vnímalo tyhle úvahy, jako samozřejmě pro naprostou většinu jsou ty úvahy jakoby za hranicí zdravého rozumu, jakoby šílené, že jo, ale a některá část těch lidí tyto úvahy o tom, jak my si tvoříme realitu, vlastně vnímá vždycky jako, dejme tomu, jako nějakou akademickou, filozofickou debatu u šálku čaje, ale nemá to nic společného. Pak prožívají situace a jako neberou to úvahu. Můžu se tě zeptat, ne? Prosím tě, jak u tebe v životě se stalo, že jsi z toho vědce, který jako šel za tou cestou poznání toho mikrosvěta, nazvěme to, a teď se budování vlastně CERNu a ty laboratoře, najednou prohlídl, že není něco v pořádku. Kdy jsi si najednou uvědomil, že vlastně ten, jak bych řekl, takový ten, to není ani newtonovský, ani einsteinovský, ani schrödingerovský svět. Najednou jsi si uvědomil, že je něco, co to přesahuje. Že ten éter Michalsonův nešel změřit, protože on vlastně nemá hmotný charakter. Kdy jsi prohlídl, že zatím ještě něco je? Co ti tomu pomohlo? To je... Samozřejmě, to je dobrá otázka, jo? Že já jsem si uvědomil prostě ta naše profese jako fyzika, jo? Jaderný fyzika, tak ta profese je vlastně zkoumání těch základních sil, které jakoby tvoří realitu, jo? Tak se říká dneska, že jsou 4 nebo 3 základní interakce, jo? Elektromagnetická, slabá vlastně, gravitační a silná interakce, jo? A že pomocí těchto 4 jako fyzikálních interakcí lze zkonstruovat jakoukoliv hmotu. Jo? Ty jaderný drží pohromadě atomy, ty elektromagnetický tvoří záření, světlo, to, co vidíme, gravitační, to každý s ním má jisté zkušenosti. Že? A to, takže... Já dost osobní teď. No, já vidím ty jizvy na tvém obličeji. Takže
vlastně ta fyzika je orientovaná na to, aby jako se odhalila jakoby taková ta ontologická podstata toho, té reality, co to všechno je. Že? A teďka, když jsem, samozřejmě si myslím, každý student, i já teda v mém případě, tak jako je obrovsky nadšený, když jako zkoumá ty zákoutí toho složitého, jako těch teorií, co jsou zatím a tak. A pamatuju si do dneška, jaký jako hrdosti člověk jakoby nabíde a takové té neskromnosti, bych píchy, řekl, tom, tý píchy, když to pochopí, poznání, jako jak to ty ostatní vlastně mysleli. Ne jak to je, jo, ale jak to ty ostatní jako mysleli. Chápeš, ta teorie, když se obecná teorie, relativně kvantová fyzika, no tak člověk zkoumá vlastně nějaké myšlenkové konstrukty, které někdo jiný vytvořil, jo. A pak vlastně jako tě to nabíde takovou, že teď už seš ten, kdo tomu rozumí, rozumíš a to. A dokonce mám schovaný dopis ještě někdy po škole, když jsem byl tak 2-3 roky po škole, tak jsem někde si přečet článek v novinách, co si o baryonové hmotě, nějakém objevu, což spadalo do jakoby toho zorného pole, kterým já jsem se zrovna zabýval a teď jsem říkal, co to tam píšou za jako zjednodušení. A napsal jsem té redaktorce, jsem napsal jako dopis, říkal, to snad jako nemyslíte vážně, takhle mác tu veřejnost. Paní kolegyně. No. A naštěstí jsem ho neodeslal, jo, tak, ale pak jsem si ho skoval. Jo. A dneska totiž, proč to říkám, že dneska takovéhle jako pohoršené dopisy jako se dostávám sám. No, balvaně. Já bych se přece jenom vrátil k tomu, té transformaci. Přeci ještě tady chodí nějaké, jak říkají ezoterici, energie zhora, které někdy ten proces urychlují, zesilují. Takže není každý den stejný, ani měsíc, ani rok. Jsou období, kdy působí třeba energiánem Saint-Germain a jindy jiného. Jo? Co na to Áda i nemá? No, já můžu říct jednu věc, že když jsme u tématu duchovní transformace, a slyšel jsem ten termín od Stanislava Grofa, tak mě fascinovalo, že vlastně to popisovalo můj věk kolem 24 let. To je strašně zajímavé, jak těch 24 vlastně i zodiakálně vychází, že 6x 4 je 24. A každý to znamení, že jo, a teď to procházelo vlastně slunce v době 24 let v Beranu, pak mám slunce ve čtvrtém domě. A samozřejmě musím říct, že došlo k tomu, že já jsem byl v neuvěřitelné krizi, protože já jsem byl na vojně, tam jsem nakoupil sérovou žloutenku, takže jsem začal vidět takovou světloplachost a nemohl jsem jíst maso, takže jsem se stal vegetarián během několika málo dní. Protože když do útvaru vtáhli ten vůz, který byl ty lunchmeaty a ta sušená hrachová kač, říkám, pánové, vojáci, kolegové, to je poslední, co tady dělám na té vojně, pak už nic. A skutečně se to stalo, zhroutilo se tak dům z karet a už jsem šel pak za pár měsíců do civilu. A musím říct, že jako když jsem se vrátil z té UVNky, tak jsem si říkal, tak chlapče, to je jasný prostě. Říkali mi jako, že ne, že bych to bylo pár měsíců života, ale v podstatě se všechno rozpadlo. Jo. Začalo se mi rozpadat manželství. Dítě mi řeklo doma, že bude lepší, když zase půjdu na tu vojnu, že s maminkou se jim žilo líp. A ty jsi byl ženat před vojnou? Já jsem, ano, v 19 už měl dítě, víš. Jako já jsem takovej experimentátor ve všem. Jo. A musím říct, že jako za pár, teď jsem, že byl v té pracovní neschopnosti, teď jsem si říkal, jako chemik, když se mi rozpadají játra, mám je dvakrát větší než ostatní lidi, tak já budu muset změnit profesi. A tak jsem udělal to, že jsem začal s těma játrama mluvit. Jak to by se to bude líbit? Normálně jsem si večer lehl a řekl jsem, milí játra, řekněte mi, co můžu pro vás udělat. Normálně jsem se zeptal. No oni řekli mak. A druhý den jsem si upekl makovec, celý plech. A začal jsem se léčit prostě podle, vlastně moje spiritualita začala dialogem s nemocným tělem. Ono už nemohlo dál prostě, protože s tímhle mozkem se nešlo už dál jít. A musím říct, že jako pomalu se to tak odvíjelo, hezky ten příběh, že vlastně jsem najednou zjistil, že existuje určitý portál, brána. Blíženci, tam víte, že je tam je velká, ta, že když jdete do centra galaxie, tak jdete buď střelec, nebo je to štír, a na druhé straně je bík a blíženci, že jo. A to je ven z galaxie. Tak normálně se stalo, že já jsem vlastně zažil v podstatě mysticky ukřižování. Prostě to, já nevím, jestli nikdy o tom nevyprávil, ani tady
cesty k sobě, musím říct, že jste mě k tomu, jak se říká, přitlačil, teď nemůžu ani utéct. Z obou stran mám svý kamarády. A normálně představte si situaci. No, přijdej se, já jsem, pozor, já jsem ve znamení býka a řekni svoje znamení. Vodnář. Vidíš to? Tak jsem skoro, úplně, no, já jsem úplně chycený, ale představte si, ono to bylo strašně zajímavé, protože já jsem v té době si představoval, že jsem jako Perseus. Ty řecký báje vždycky posledňovali. A že vlastně se utkám se zlem. To byla moje myšlenka, že prostě to zlo zlikviduju. Jako mentálně. Ale pozor, znáš to slovo utkat? Co může všechno znamenat? Já vím, předivou kdyby osudu. Se, kdyby si se utkal se zlem, ano. Tak by si se s ním zároveň spojil. Já vím. A tak a ono došlo k tomu, že prostě jsem si takhle lehl. U nás tam, já jsem byl na takovým malinkým konci sídliště, tam je Klesu ulice, je tam pak meteorologická stanice. Tak já jsem tam měl takovou díru v zemi, kam jsem si lehl a nesvítilo okolí. A to bylo pořád s těmi játry? Ano. Jako v tom období. A já jsem si tam takhle lehl a koukal jsem do toho na ty hvězdy, na ty blížence, Geminy. A teď se stala zvláštní věc, protože najednou jsem zmizely hvězdy. Mm-hmm. A cítil jsem, že s tím zlem se utkám velmi jednoduše. Prostě jako ten, i když nejsem takový statnej, tak prostě do toho půjdu. A lidi, ono to od nohou šlo pomalu a navalovala se takové jako koule veliká. Až mi ležel ten atlas, jak nosil tu zemi, tak mi tady odložil na chvilku. Já jsem přestal dejchat, já jsem přestal tepat. Pocítil jsi pod zemí. Ale počkej, vědomí jsem neztratil. No, byl jsi pod zemí. Úplně. No, a teď se stala ta věc, že nevím, jak dlouho to trvalo, mám úplně výpadek, ale věděl jsem, že to byl nesmysl se zlem utkat. Protože už to někdo udělal přede mnou. Tu chvíli jsem si vzpomněl na tu božskou sílu nad námi. Což je žiješ a Ježíš je to samý. A řekl jsem, brácho, pomoz mi. Prostě jsem to normálně řekl, tak jak to říkám tobě nebo tobě. Ale já jsem v té době ležel takhle, pánové, ukřižovaný. Já jsem se nemohl pohnout. Já jsem úplně cítil, propl jsem se jako luk na tou zemí prostě. A najednou došlo k tomu, že řekl, takovej ten vnitřní hlas řekl, no to je, nemusíš bojovat, vítězství už je. A teď to on to povolilo, já jsem nemohl ani vstát, já jsem byl vyčerpaný úplně neuvěřitelně. A takhle začala moje duchovní transformace. A musím říct, že já jsem přišel domů a byl jsem úplně z toho vedle. Prostě do přišel, já jsem šel 2 hodiny domů, těch 200-300 metrů. A to se splazil domů. No úplně, já jsem byl prostě, jak když zrovna toho sundali z kříže. Prostě to byla ta zenová chůze. No a nastala situace taková zvláštní, že prostě, když jsem se ráno probudil, tak jsem se dozvěděl, že můj tatínek je v nemocnici. Tak jsem okamžitě jel a tím začal takovej ten proces. V Lounech jsem zaklepal na vrata kostela. Já jsem měl v noci sen, že tatínek vlastně jako se mu něco stalo, ten kněz mě tam uklidnil a takhle to pomalu začalo. Nebudu celý příběh vyprávět, protože bych... Ale vyprávět, no, jako ne, spěcháme někam? My to se stříháme. Jo, jasně, to všechno vyndá. A takže nakonec vlastně se to stalo ještě druhá věc, která na to navazovala. Další týden to šlo tak, že každý den mi přišel jeden veršík Otčenáše. Protože já jsem šel tou cestou hinduistickou, transcendentální meditace, tak jsem to provozoval a tak. A vlastně najednou jsem říkal tomu andělovi strážnímu, prosím tě, kde jsi byl? Teď já jsem mohl tady odejít. A on říkal, my můžeme zasahovat jenom v případě ohrožení života. Já říkám, ale já chci příště mít ochranu. Tak říkal, tak začni, Otčenáš, jen si na nebesích. A tak to začalo. A musím říct, že od té doby vím důležitě jednu věc, že my jsme se sem narodili proto, aby jsme tak jako embryo v lůně matčině zopakovali vývoj kulturní lidstva až do té fáze, kde je to teď. No a to je taky důvod, proč jsme se dneska potkali, protože my potřebujeme zjistit vlastně tu přítomnost, protože ta přítomnost na nás klepe. Můžu říct, že od té doby mám vnitřní hlas, který mě v životě vede, ponouká mě k takovým věcem, abych vás pozval na tenhle ten úžasný rozhovor třeba, protože já si myslím, že i když jsme sami, tak tu nejsme sami. Je to husto. A nebo jsme tady jenom jeden. Jado, jak ty jsi měl duchovní transformaci? Já. Počkej, ty to máš od narození, já vůbec tuhle diagnózu, nebo jak je to? Já nemohu takovéhle příběhy vůbec poskytnout. Jako nemám nic zajímavého. No počkej, ty jsi zajímavý sám o sobě. Jako, jo, protože... Ale já nemám žádný jako událost, nebo že bych ti říkal, jako teď se to stalo, nebo něco se stalo. Pořád tak všechno nějak jako probíhá. Ale možná, že ty jsi a možná jsem to zapomněl. Přišel už dopečenej na svět, protože mě pekli v inkubátoru. Já jsem přehrátej docela občas. Jako, jo. Ty jsi možná povedl, víš? Já. Nemusel ještě vylepšovat potom. Taky to nevím. Ne?
A ty ses narodil jako? Jak ne, to jako bylo? Doopravdy, normálně jsem se narodil. Že? To nebylo, že bych šel nejdřív jako a pak bych to jako... Na nebevzetí ne. Opak, ne, nebevzetí to ne. Normálně jsem se narodil v Motole. Aha. Normálně z matky. Teda. Bylo to poskvrněný početí, normální, pokud vím. S tátou, teda... Jo, normálně. Otce znáš. Znám otce, přímo, jako je to, snad je to on. A dokonce jsem byl v místnosti, kde mě rodiče dělali. Já jsem vytvořen na Severní Moravě v, jmenuje se to Bystřice, je to nedaleko Karpentné. A tam jsem potkal nějaké svoje příbuzné po letech, to je před pár lety jenom. Jsem tam hrál v Třinci představení, říkám, prosím vás, nejsou tady nějací Štigelovi, to jsou prý nějací naši příbuzní, někde tady žijou. Nikdo se neohlásil. A když jsem přijel příště do Třince na představení, tak tam byl dopis a jsme tady. A po představení se uvidíme. A byla to nějaká sestřenice mojí babičky, která byla mojí babičce neobyčejně podobná. Vzali mě k sobě do domu a jdeme takhle tím domem. A ta teta mi říká, a tady tě vaši dělali. A to byl zvláštní mystický moment. Možná to byl ten moment, ty transformace. No, když jsem si řekl, to je teda pocit. A zavolal jsem tátovi a říkám, hele, jsem v místě, kde jste mě s mámou dělali. Uhodneš, kde jsem? A táta řekl, no, možností je několik. A já jsem řekl, jsem v Bystřici u Štigelů a on řekl, to je velmi pravděpodobné. A ten pocit ocitnout se na místě, kde tě rodiče dělali, je teda zvláštní. Možná to byla ta transformace. A to se mi stalo až teďka nedávno, tak já nevím. To ale může být. Víš co, já jsem neprožil žádný otřes, nebo si to nepamatuju, ani žádnou jako kloudnou nemoc. Já jsem měl nějaký jenom alergie, nějaký trapný. Záněty spojivek jako dítě. Nic takového kloudného jsem neměl, že bych jako byl na hranici života a smrti. No, on sám říká, že ta transformace je vlastně neustále pořád. Jakoby, no to je pravda. No já to myslím tak, abychom si rozuměli i s tím zkrácením toho času. Já se vracím teda k tomu, co bylo zatím řečeno. Pro mě je takový jeden z nejdynamičtějších vizí je ta majská vize času, kdy probíhají ty velmi pomalé vlny nejprve, a pak na konci, že jo, se to zrychlí 20krát, nebo já nevím kolikrát, 20krát většinou, to tam někdo tvrdí. A zase dojde k tomu zrychlení, ale zároveň pořád běží ta první vlna. A těchto zrychlení proběhne 9, podle jejich jako vize. My jsme teda v tom posledním, nebo už jsme za ním, v tom největším zrychlení. V tomto smyslu ano, ale zároveň všechny předchozí vlny pořád působí a dobíhají. A mně toto přijde nejnapínavější na naší době, že my se můžeme ladit na ty jednotlivé rychlosti těch vln a vedle toho úplného zrychlení, řekněme až jako chaosu nebo zmatku, který tlačí tou jakoby informačním přívalem na nás, my se můžeme naladit na ten úplně pomalý proud, na tu první vlnu, která je téměř neznatelná, její rychlost. A toto všechno v sobě neseme a zdá se mi, že to je to, co mě jakoby udržuje v klidu i v těch nejvypjatějších situacích, že prostě se učím být v kontaktu s těmi všemi typy rychlostí a vln. A to mě přijde na tom pro mě klíčový. A připadá mi, že problém je, že mnoho lidí se nechá chytit jenom třeba do té nejrychlejší vlny a teď se tam a prostě se zbláznějí, protože to nejde udržet, tu rychlost. Připadá mi teda, jo? Nebo možná už jsou dneska takový děti, kteří to umějí tu rychlost jakoby prožívat a nemají s tím problém. Tak to bych tak řekl k tomu, že ano, něco se zrychlilo, ale to je ta vlnka a bylo to tak předpovězeno. Ti Májové to řekli dopředu, že tohle se bude dít, to je taky zajímavý, že jo. A ta touha být v té transformaci, to jenom jsem tak jako se zasmál tím, že si myslím, že každá generace vždycky touží být v té duchovní transformaci. No, protože to chce jako zažívat ona. No, jako, že jsme tu a teď to tady máme. A takže byl vždycky konec světa, tamhle byla transformace, pak zase to byl tenhle ten rok, pak tam někdo něco vypočetl. Jo, a to je vlastně pořád, vždycky to čteš v těch dějinách, že teď je ta transformace, že teď se to děje, že teď se změní svět nebo skončí svět a tak dále. Takže mi to připadá jako takový neustále přítomný téma, no, ta transformace. No, to já s tím souhlasím. Tam je zajímavý právě to, že si, jako si, jak jsi říkal o těch časových liních, jakoby já se domnívám, že jako ta základní charakteristika času, že je cyklicky, jakože tam právě žádný konec ani začátek není. Jo? No. A jako já v tom vidím i tu matematiku prostě toho času, jakože ten, to, co prožíváme vlastně, se nám v jisté dimenzi vždycky vidí jenom jakási fraktální projekce. Jo? Ano.
něčeho, co má ale těch projekcí nekonečně mnoho, a to, jak ty jsi říkal o tom ladění se na ty různé vibrace, jo, tak to si myslím, že odpovídá jakoby schopnosti vědomí, jo, rezonovat s jistýma, nebo s jinýma, nebo různýma, jako to vědomí má pravděpodobně podle mého, jako tu svobodnou vůli v tom vybírání si, na který ty frekvence si jako naladí. Jo. Takže myslíte, že teda zákon zachování hmoty, energie a vědomí? Dá se to říct? No, já mám na to jako... Že by byly ty tři a momentu hybnosti. No, hele, já mám na to radikální názor, jako s tím samozřejmě nebude. A my s tím souhlasíme, už ho řekni. No, hele, poslouchej, zákon zachování energie, třeba rozpínající se vesmír, jako jak to tam funguje se zákonem. Rozumíš, zákony zachování jsou zase jako jistý projekt se prostě v jistých podmínkách, tak to bylo vždycky, prostě za určitých jako podmínek se dá jako vygenerovat myšlenkové jakoby systém, kde prostě fungují ty a ty zákony. Jako dnešní zákony fyzikální samozřejmě stojí na zachování energie, impulzu a něčeho všeho. Ale pak, kde se bere ta energie rozpínajícího se a tak dále, a tak dále. Ale já si myslím, že právě jsem hodně ovlivnil, třeba četl jsem nedávno tu knihu Rupert Spira, ta mě obrovsky ovlivnila. Jmenuje se to nějak Čistota vědomí, teď si nespomínám. Četl jsem to právě pár dnů potom, co jsem vyšel ze tmy, a zdá se mi, že prostě tam není jakoby kam až ustoupit. Hele, všechno, co vnímáme, je prostě zážitek, je to zkušenost vědomí. A ta nejhlubší zkušenost vědomí je to já jsem. Jo? A já je prostě to vědomí ve smyslu té prázdnoty bez formy a obsahu. Jo? Kde existuje jenom ten potenciál čehokoliv, které pak vnímá to jsem, což je bytí. František Drtikol to vždycky říkal, že to bytí je to jsem. A v podstatě o tom se dneska vede ta diskuze s experty na umělou inteligenci. Dokáže ten stroj jako získat schopnost vědomí přesně takovou, jako máme my, a všichni si, nebo většina lidí se domnívá, že jo, protože ta inteligence dneska umí zažívat prostě emoce, cokoliv se vysloví, tak ta umělá inteligence to dokáže taky, jo. Ale já mám na to prostě ten argument, že a co se stane s lidským vědomím, nebo s mým vědomím jakýmkoliv v okamžiku, třeba když se transformuje v okamžiku smrti, jo. Zmizí to vědomí, anebo nějakým způsobem. Rozumíš, tibetská kniha mrtvý ano, popisuje přesně. Vlastně no, tibetská, jiný formě. No, jasně, když se přistoupí na to, že to vědomí pokračuje, no, a tak bych řekl, že umělá inteligence nabide plnohodnotného vědomí okamžiku, když vypnu ten počítač a ta umělá inteligence si bude pořád vědoma sama. A bude existovat, rozumíš. No, to je zajímavý. No. Víte, já když si zase podívám zpátky na jednu větu od Jana Amose Komenského, která se k tomu hodí, přátelé, kdy on říkal, že v jednom punktu kraličtí nepřeložili Bibli správně. To bylo strašně zajímavý. Stařík měl připomínku. On říká, víte, je napsáno, že svět vznikl z ničeho. Ale v tomhle bodě se mýlí, protože původní řecký text hovoří ne o ničem, ale neprojeveným jsoucnu. Právě ten trik neprojeveného jsoucna, to najednou cítíte, jak ta čeština zmohutněla. No. Jak má ten duchovní rozměr, to je ten vlastně náš spirituální kanál, to je ta modulační vlna. Protože já si připadám, že to neprojevené jsoucno jako je právě ta přítomnost Boží. No a to je to já, že jo? Ano, a to je to já. No, a to je to nic. A to je to, no. Proto já miluju ten překlad, že to z té angličtiny, že to je to nothing, ano. Že to je no thing. Není to věc, no. A není to myslitelné. Yes. No thing. Takže tam to líp zaznívá v tom slově, ano. Že to je to neprojevené soucno. Ano. Než v tom českém nic, což ano. Znamená to ní věc. A to je špatně přeložený a Komenský se rozčil. Ale ono to spíš je to pochopení toho nic. Ale to nikdy nejde přeložit. Ale tam je třeba přistoupit na to, že z toho vědomí nelze vystoupit, aby se popsalo něco jakoby zvenku, tak jak je to prostě ty slova se použije na to, aby se popisovali jakýsi objekt. Ano. Když to... My zůstaneme vždycky v tom vědomí, proto jakýkoliv pokus popsat vědomí zůstane jenom pokusem. Ano. A ještě? No. No, já bych se k té umělé inteligenci, teď přeci, to já jsem je přítomnost Boží, že jo. A
Ta je jedině v člověku, to není v žádné jiné bytosti. Ta je v každém, je v každým, jako živým, v každém pozorovat. Jako opravdu, já vám do toho vstoupím, přítomnost je tady jediná, je to ten trojplamen, přesto nejde prostě vlak. Jo? Ostatní bytosti mají duše, všechno, zvířata, rostly, ale jedině člověk, protože skrze člověka ten duch, to jak říkáte všechno, chtěl poznat sám sebe, že jo? Takže tady má ten senzor. No to je se jmenuje átma. Átma v sanskrtu znamená A je zápor, atma. Čili je to světlo. Já myslím, že když bychom se shodli na tom, že máme v sobě jakousi jiskru boží, světlo, to je ta átma, netmu, tak to souhlasí, právě to světlo. A já si myslím, ale víte, chci vám říct, tak jak tady sedíme, máme být seriózní vědci a mystici, tak řeknu jednu důležitou věc. Na Zemi začala probíhat evoluce křemíku. Tak jako bylo uhlíku, jo, já jsem karbon, tak trochu, tak najednou začala probíhat evoluce křemíku a vidíte, že i ty média, která nás teď snímají, tak jsou taky na bázi křemíku. Přichází teď gallium arzit a gallium arzit fosfit a germánium a něco všechno. Jako chemik mě to baví, ale nebudu o tom tolik mluvit, abych neunavoval, ale chci říct jednu důležitou věc. Existuje jenom jedna jediná matematická rovnice, která popisuje vlastně, staří mystici měli heslo abchao. To je řád v chaosu do češtiny, AB jako počátek abecedy. A zjistilo se právě pomocí fraktálové vlastně matematiky a tak, že vlastně ve chvíli, dokud to jede v reálných číslech, tak to dodržuje řád. Tam prostě platí oktávy, vždycky dvojnásobná frekvence, všechno je dokonale nádherný. Do té chvíle, než se stane, že tam najednou odmocnina z minus jedničky je to legrační číslo I a začne vlastně imaginární matematika, začne vlastně komplexní, my máme všichni komplexy, ta komplexní rovina bytí a v tu chvíli se stane, že najednou z toho řádu se stane chaos. A zase se to překlopí. Existuje opravdu, to je vidět nádherně na těch počítačových simulacích, jak vlastně, ale potom ten chaos najednou zase překlopí v určitou chvíli a najednou vniknou formy listů, vesmíru, galaxii. Vlastně ono se ukazuje, že vlastně ten svět kolem nás je modulační. Je to jako nosná vlna takhle v tom rozhlasovém vysílání. A teď je otázka, jestli vedle nás neexistují bytosti, které tady asi musí být plná místnost, já je dokonce vnímám. Ano. Nedokážu je zobrazit, nedokážu je vidět svými smysly, ale vím, že třeba to naše setkání tady dneska je vlastně daný tím, že oni taky občas chtějí něco říct. Ale možná jsou z nějakého televizního vysílání. A co když my jsme nějaký kanál? No ne, tak tady přece probíhá v tuhle tu chvíli vysílá asi 1000 televizních stanic. No to je. Já nevím, kolik 1000 rozhlasových stanic. Tak si jenom představ, že oni jako zrovna tady putujou ty herci v těch příbězích, kteří lezou z toho vysílače do toho obrazového. A tady zrovna někdo se jako zastavil. A co ty můžeš vidět, kdo to tady všechno je? Jestli jsou to ty lenti, nebo abych se začal bát. Proč bát? Ne, já tam je právě výhoda. No ne, tam právě je výhoda v tom odstínění těch frekvencí, že my navzájem si jako nepřekážíme. Že no to je důležité. To je ono. Tak ty vesmíry paralelně v sobě zaklapnutý krásně jedou. Problém je, když někdo se prostřelí do toho jiného vesmíru, že jo, se tam nějakým způsobem ocitne, vykopne se z té percepce obvyklý a teď jako chvilku neví, kde je, že jo, protože na něj mluví nějaký tórové, nebo hlasy, nebo bytosti zvláštní. A tam se může stát, že ten člověk může jaksi si znejistět. Že jo? Nemusí mu to přijít jako velká duchovní transformace. Může mít dojem, že se zbláznil, nebo že už se nikdy nevrátí zpátky. A proto třeba ti derviši to trénují mnoho let, než otevřou vědomí. Že jo? Aby to unesli. Aby to unesli. Aby to unesli. A není to tak, že teď v tohle té chvíli, kdy vlastně se celý ten svět vlastně je hacknutý, já nevím, FL hack byl, hackli to celý. No. A teď se to zastavilo, přestali lítat letadla, najednou začalo pršet, sněžit, jako teď se příroda začala vracet k těm energiím, které jsme už dlouho neměli, komise na sucho už nemá co dělat teďko. Ne. No prej už se doplnila spodní voda. Teď jsem to slyšel. Jak je to možný? Naše sdělovací prostředky to oznámí. A už je i čistá, není ani kontaminovaná? To neříkali. Ne, neříkali. Tak uvidíme, jestli ještě to... Chudák Greta. No, myslím si, že by ráno jako rozhodně není, že to... Ale ta situace se obrovsky zlepšila teďka, no, protože ta 2018, 2017 byly ty sucha, že jo, a pak na konci 2019, když
tak vlastně začalo být i léto, 2020 bylo normální, teďka zima, tak jako v dubnu. My jsme chodili na 1. máje mávat mávátkama, jak sněžilo, že? Ano. My máme odevřenou střechu, přátelé. No. Moje žena právě proto tady dneska s námi není, protože máme tam řemeslníky. Jako. Mm. A ono, já jsem četl v takovém tom takovej notísek to byl, který předpovídal, až teď on je podle čínského roku, tak máme rok buvola. Kovového buvola. Ano. A tam je napsáno, že tento rok je velmi vhodný k tomu, aby člověk předělal střechu, ale že nestačí jenom to natřít, že je potřeba i z gruntu. Tak my jsme to zahájili už v loni. A musím říct, že teda z gruntu jsme teda to zahájili a včera jsme dodělali jeden pokoj, kde vlastně máme dceru Alžbětu, je to lékařka, čeká už třetí dítě. A počkejte, a ty sám máš dětí velmi mnoho? To je ale otázka dobrá, protože mám jednu dceru z prvního manželství, pak jsem 5 dětí vyženil a další 2 jsme s manželkou vlastně jako přivedli na svět, takže je to celkem 8. A z toho už jsou vnoučata? Mám 7. vnoučet bude tento týden, jo. A já to mám rozdělený pěkně podle mocenství ní, natý, itý, ičitý, ečný, ový, istý a ičelý. To jsou ty vzácný plyny. To je dcera z prvního manželství, ta je úžasná. Ona umí hrát na varhany, na piano, zpívá. To úplně z vás přenese právě do těch dimenzí, kam já se těžko dostávám. Jako, jo. Takže to je úžasný. Musím říct, že se všemi dětmi jsem šťastný a s vnoučaty nejzvlášť. Já musím vzpomenout, jak Alžběta dělala kdysi ten festival v tom Paláci kultury, ano. Tak tam bylo vystoupení a tady dotyčně řekl, já jsem tak šťastný, konečně jsem našel ženu svého života. Ano, to jsem a říkal. Byl potlesk veliký, já se to pamatuju. Ano, ano. Já jsem to dobře zavíral, to dopadlo, to jsem rád, že to dobře dopadlo. Dopadlo to skvěle a musím říct, že je to takový, víte, to je jediné, co po nás tady zbyde, ty děti. Jo. Protože když si to vezmete, tak jako všechno nakonec skončí v jakýsi recyklaci, až teď si budeme, že nejdřív jsme měli takovou tu materiální expanzi a teď budeme mít takovou herezi materiální, protože zjišťujeme, kolik věcí nepotřebujeme. Protože obchody jsou zavřený, jo. Nechápu, proč teda do té oblasti zapadlo třeba spodní prádlo, jako. Ale budiš, ale musím říct, že jako u dětí je úžasný to, protože to je, jak přišli teďkon, oni se jmenují indigoví děti, křišťálový, diamantoví a všechny možný. A otázky, které mají třeba ve 2 letech, přátelé, to jako vnouček 3 roky a říkal, dědo, a proč v noci ta obloha nezáří víc než slunce, když je tam tolik hvězd a taky to jsou slunce? Mm-hmm. Lidi, tohle byla nejtěžší teologicko-středověko astrologická otázka prostě v době prostě Keplera, jo. Prostě to řešili, proč toto takhle nezáří. My už dneska to tušíme. Když je vesmír nekonečný, je tam nekonečně mnoho hvězd, že, tak z každého bodu na obloze by měl dopadat paprsek, no. I přesto, že jsou ty hvězdy nekonečně daleko. Ano. A ten chlapec ve 3 letech a maminka mu řekla, musí se zeptat dědy, já vůbec nevím. Ale to není proto, že by mě to... Mně teda na tohle to vždycky stačí ta odpovědi, když vidím takové ty simulace, jak třeba vidí hmyz. Když vidí něco úplně jiného. No. Tudíž jako my tak máme nastavený ty oči prostě. My jsme nastavení na to, že to takhle snímáme. To není tak, že to tam není. My jsme naprosto. Stejně jako neslyšíš určitý frekvence zvukový, že jo, nějaké ultrazvuky, infrazvuky. Neslyšíš, no jsou tu, určitě tu jsou, ale... Teda takhle znám lidi, kteří to i slyšejí, jo, zase. Pak právě skoro je nevýhoda to vidět. Pak jsou ty lidi, kteří to mají, ten, teď já nevím, jestli říct dár nebo schopnost, a ty takhle, když budeme tady sedět, tak ty uvidějí, kdo je okolo, ještě jak se k tobě naklání, teď ti tady někdo potřebuje něco říct, ti říkají, jo. A ono je to složitý. Jestli potom toužit nebo netoužit, tohle to všechno vidět, takový ty, jak vidějí to tě rentgenově, řeknou ti, kde máš problém, kde jsou energetické díry, co všechno bys neměl jíst. A je to těžké, když někdo tuhle tu schopnost má, aby to udržel. A znám ty lidi osobně, kteří to takhle mají. A je to takový složitý prostě, že jo, jako když se ti rozjede to vnímání na ty, že vidíš všechny ty hvězdy teda v tom vesmíru. A tvé oči si neodpočinou vůbec žádnou tmou, protože pak i zavřeš ty oči a pořád je světlo, že? Pak už se to valí, pak už předtím nemůžeš uniknout a vize, že jo, to začne pulzovat a pracovat. Takže je to i, řekněme, otázka toho snímání takzvané reality.
bych řekl tomu vnukovi. Jo. Ale zase... A mně se líbí ti, co nemají otázky, ti, co mají ty odpovědi. Rovnou. No, ty takový ty děti, jak ty něco povídáš a to dítě řekne, to nesouhlasí. Ale to. A odkud to má? Kde to vzal? Ví? Ale ví to. Ví to, to nesouhlasí. Ten chlapeček, já mám ten, vždycky to rád vyprávím, 6letý kluk, před lety maminka mu koupila encyklopedii sluneční soustavy z Akademie věd pro děti a on to otevřel takhle a řekl, mají tam chybu. A ta maminka řekla, to asi těžko, Ondro, to je vědecká encyklopedie. A on takhle ukázal na Uran a řekl, u této planety je chyba. Tak ona to fakt obtelefonovala a tam bylo chybně uvedená rotace Uranu. A teď co s tím? Odkud chlapeček jako tahá, tedy kde má ten svůj lakmus, kterým prostě rozpoznává to, že něco nesedí. To je nádherný. No, protože není pozemšťan, v tom je ten trik, on je nebešťan. Tak to má, víš, on to tam má spočítaný, vidí to všechno a možná, že se stalo to, že právě v rámci té duchovní transformace na celé zemi začíná docházet k výměně garnitur. Jo, dokonce, když se vezmete i ten virus, jo, COVID-19, teď už se to jmenuje COVID-2021, tak ono je tak to... Tak COVID? A teď si představte tu úžasnou věc, že vlastně, když to srovnávají s tou španělskou chřipkou, tak tehdy to bralo vlastně i ty mladý. Prostě to bralo prostě ten strom života, to kácelo rovnou i od kmene, jak se říká. A když se na to podíváte, tak teď vidíte, jak vlastně ty děti teď dělali průzkum, všechny děti začaly testovat a zjistili, že vlastně pozitivní byly dva. Neříkám, že sličer, ale nějakého kraje. Mm-hmm. Jinak všichni nemají vlastně pozitivitu. Mají teda, jsou pozitivní a nejsou pozitivní. Mm-hmm. A je to prostě vidět, že to prostě těm dětem se tak hezky vyhýbá, protože asi v tom významu té budoucnosti něco nesou, jo. Je to možný. Ale zároveň doufám, že jste dneska četli článek, že koronavirus řádil v Asii před 25 tisíci lety. Onem. To jsem neslyšel. Dneska zpráva, nebo možná to vyšlo už předevčírem, nevím. Já jsem to dneska otevřel, to na mě tam vyskočilo. Koronavirus. Britští vědci zjistili s průzkumem DNA, jasně. Z té databanky DNA. Uh-huh. A našli si, že před 25 tisíci lety, podle těch, já nevím, jak oni to tam čtou, dejme tomu, že to umějí přečíst, ty hodiny nějaký, a že tady byl ten koronavirus a že tehdy se část populace velice proti tomu zotavila a získala takovou obranu, že pak dlouho tu nebyl, protože vlastně on nemohl se uchytit. Jo, takže to zase, a tak jsme se bavili o té cykličnosti, o tom čase. 25 tisíc let, to je totiž galaktická, že jo, 26 tisíc let je otáčka galaxie. Ano. Takže to je velmi zajímavý, že to vypadá na tu otáčku, jo, která... Ten platonský rok a tyhle ty cykly. Ano. Velmi zvláštní je, když se podíváte na český fenomén. Já myslím, že jsme se o toho mohli trošku dotknout. To je takový docela zajímavý téma, protože jsme se všichni narodili v národě, který má nějaké svoje specifikum. Já se teda jmenuji Adolf Inemann, což mi od dětství dělá potíže. Na druhou stranu, jako my jsme vedli astronomický kroužek, jeden se jmenoval Miller, Honza a druhej Vláďa Reichl, jo. Tak jsme byli dobrá partička v Chomutově. Jo. Takže musím říct, že je to úžasný. Na druhou stranu, cítím se už od dětství, mám pocit, že realita nějakým způsobem neodpovídá mojemu původnímu obrazu, jak by to mohlo vypadat. Neustále mám vnitřní pocit, ne, že bych viděl ty věci dokonale, to ne, ale mám, čím díl studuju nebo zkoumám tady ten český fenomén, tak docházím k některým věcem a je to zajímavé, že Karl Kalemann, to je ten úžasný autor vlastně majského kalendáře, teda řekl bych ty knihy a pak Stromu života a tak dále, těch řady knih, tak on, když tady byl na velikonoční pondělí v domě spojů, nebo jak to je, na Vltavský byl, takový veliký dům a tam byl obrovský sál. A on přišel... Dopravní podniky? Dopravní podniky, ano, děkuji. Že jo, tak nějak. No. Pak tam bouchl plyn, teda jo. Ale pak přišlo k tomu, že on přišel na pódium a hluboce se poklonil, takhle si dal ruce a řekl, klaním se před českým národem a chtěl bych jim z hlediska majského kalendáře poděkovat. Teď mi všichni... To bylo první věta, kterou řekl, když přišel na pódium, jo. A říká... Víte, já se vám bych chtěl dát úctu, ať já jsem zkoumal, kde byl ten dějinný zlom. A on říkal, víte, v roce 1618 pražskou defenestrací se spustil proces posledního baktunu,
400letého, což je 20x20 konjunkcí Jupitera a Saturna. A vy jste v podstatě jako národ vzali nejtěžší úlohu, protože jak je 7 dní stvoření, vždycky je den, noc a tak dále, tak vlastně je 6 dní a nocí a pak přijde jenom den a nepřijde noc. A on říkal, a proto Hospodin si šel lehnout. A on roku 1618 si šel lehnout a nechal lidstvo na pospas. A sami dobře víte, že potom, co se dělo, nemusím popisovat, všichni jsme Češi, známe historii, poprava českých pánů, dokonce teďkon 2021 letos je výročí popravy českých pánů. 27, když je to mystický číslo 9 a že jo, když to vezmete 3x9 je 27. A víceméně ten proces, dá se říct, kdybych to řekl jako mysticky, tak letošním rokem se karmicky začínáme sklízet to, co jsme si předplatili tím utrpením 400 lety, vždycky všichni říkají předbělohorská doba, pobělohorská. A musím říct, že za pár vlastně týdnů tady budu sedět s Hankou Blochovou, budu si povídat právě o popravě českých pánů a těch věcech, protože to je tak aktuální téma, protože jako ono je to tak, jako, že vezmete nůžky, vystřihnete ten cyklus, jako by to byla doba pobělohorská teď. Nechci vám, pánové, vnucovat tu myšlenku, ale jsme, máme, jako jsme, jak se říká, vlastníci naší země. Jo. Jsme lidé, kteří, jedna velká výhoda je, máme jazyk, jsme jedna z nejčistších jazykových komunit. Po sčítání evropských lidí se zjistilo, že jsme po Grónsku jsme druhá nejčistší jazyková komunita. A co to znamená? No, protože jsme za posledních 100 let odsunuli z této země inteligenci částečně a i 3 miliony Němců. A vlastně jsme jedna z nejčistších jazykových komunit. Další věc, která se zjistila s čítáním lidu krátce po roce 90, že jsme nejméně registrovanými náboženskými lidmi na světě, jako vyznavači církve. To, že o české spiritualitě se nechci zmiňovat, ale chci říct, že to je další zajímavý fenomén. Protože my jsme s tou církví měli velmi špatné zkušenosti a musím říct, že jako je to velmi zvláštní, protože když si vezmete, tak husitská revoluce, která určitě přeskočila 200 let ještě před tou druhou defenestrací, tak byla výsledkem toho, že byla založena Karlova univerzita, kde se vyučovala teologie a kde prostě kvetly 7 svobodných věd a tak dále. A vlastně Karel IV. Se přenesl kus toho svatého grálu z té Francie, protože on, ač nedobrovolně tam byl dán na vychování, tak vlastně vytvořil tady francouzský dvůr v Čechách. To prostě která země má takovou věc, že se může pochlubit největší hustotou kostelů a hradu a zámku na kilometr čtvereční. A druhá věc, kterou máme, největší hustotu hvězdáren. Dneska už zajímu prázdnotou, musím říct jako hvězdář, amatér, astronom. Trochu mě to mrzí, ale na druhou stranu musím říct, že ten český fenomén je zajímavý v tom, že se tam mísí jakási mystika s určitými formami mimikru náboženství. My vlastně to náboženství umíme dobře předstírat, protože i materialismus je určitá forma náboženství, přátelé. A já bych tohle téma odevřel, protože si myslím, že jako fenomén Češi a češství, Čechy krásné, Čechy mé, teď už se říká Česko, mě to trochu připadá ustřižený. Jado, jak ty vnímáš tuto duchovní kotlinu? Jestli to jde nazvat kotlem přímo. Já jsem takový v tomhle tom asi nepoužitelný. A to je dobře, to řekni svůj názor. Teď to, za to se nemusíme stydět nikdy. Ne, to nejde o to, že bych se styděl za nějaký svůj názor. Spíš nepoužitelný v tom, že já tam nějaký zvláštní názor na to nemám. Já místo takového toho jako vždycky rozdělování vidím to spojení. Takže já vidím to, že tady proběhlo to všechno, prošli tady právě v té době. Ano, zrovna, ano. Že jo, tady se to promísilo fantastickým způsobem geneticky od severu, z východu, z jihu, z západu. I nemám a teď ty jména všechny, že jo, tam vznikly nějaký ti Linke, že jo, Rudy Linka, ano, ten je zase z toho Linkeho nějakého mlináře. On emigroval do Švédska a tam zjistil, že je původně švédský no, jasně, předky a tak jasně. Dále. Že jo. Takže člověk spíš, mě baví tohleto, jo, mě baví takový ty alikvoty, to setkávání po té planetě
A takový to nějaký, že tady je nějaká kotlina, teď je to tady nějaký jiný, než je to někde jinde. Nedovedu, zrovna to slovo Česko, který jsi zmínil, a není třeba moc hezký. Tebe to neruší? No, já jsem se s tím slovem smířil já tehdy, když jsem byl v Kusku, které se čte kečuánsky Kosko, a také jsem se dozvěděl, že Čína čínsky se řekne Chuanguo. A to všechno znamená země středu. A Česko je střed Evropy, srdce Evropy. A já jsem si prostě řekl, že ten zvuk Kosko, Česko, Chuanguo, že to je podobný zvuk a ten zvuk hovoří o tom, že tady je nějaký střed, země nějakého středu, jakýsi stability. Kaleman by to umístil na ten kmen toho stromu tedy, kosmického. Takže třeba to mě smířilo se slovem Česko. Mm-hmm. Jo, že já v tom slyším Kusko. A když jsem byl v Kusku, tak jsem měl pocit, že jsem v Praze. Když jsem na náměstí v Kusku, u těch kostelů tam, tak já jsem pocitově cítil velkou spřízněnost s Prahou. A když jsem se dočetl kdysi, že to pr hebrejsky znamená plodnost, to pr, tak jsem pochopil, že to Peru a Praha jsou prostě příbuzní energie, které spolu korespondují takovýma nějakýma zvláštníma energiema. Takže mě mnohem víc zajímají ty korespondence. Jakýsi korespondence, které vypadají zdánlivě naprosto střeleně, jakoby odtažitě, ale někudy je slyšíš přes nějaký zvuk, přes nějakou vibraci, přes pocit a opravdu v Kusku pocit Prahy, to je dobré staré Prahy, tedy myslím, ne nějaké sídliště tedy, to rozhodně ne, tak ten pocit, ta kotlina, to Kusko okolo, zvláštně ty hory, ačkoliv jsi ve výšce 3300 metrů nad mořem, tak ještě jsi v kotlině pořád, jo. Tak to bylo pro mě nějaké zpříznění. Takže já spíš nacházím jakoby ty ozvuky a ty dotyky a to spojení všude. Nebo tam, kde jsem se ocitl, já jsem nebyl na moc místech, ale někde jsem byl, a tam jsem spíš cítil ty korespondence, jakési záhadné korespondence těch pocitů, těch jako překlenovacích energií, které jdou přes tu planetu. A to je takový můj nějaký pocit, jo, k té kotlině. A samozřejmě, že to, co je zajímavé na naší kotlině, je to, že to vůbec není žádná kotlina, ale že to je naopak vršek. Protože je to rozvodí evropský. A odsaď ty řeky přece tečou všude, takže my nejsme žádná kotlina. My jsme vyvýšenina. A náhorní. Náhorní vyvýšenina, ze které pěkně srdce pulzuje tepnami, ano. Těmi jednotlivými řekami, krásně se rozlévá na všechny strany. Takže já třeba tu kotlinu klidně zároveň vnímám jako náhorní. A víš, jak ta kotlina vznikla? No prý na úsvitu lidských dějin chodili po zemi bohové a bohyně. A jedna škobrtla o Alpy a obtiskla své vnady. No, tak to je nádherný. To se mi zdá krásné. A proto jsou tady nejkrásnější ženy, protože když si vezmeš i Mléčná dráha, Milky Way, jak se to jmenuje, tak to vlastně té bohyni vystříklo vlastně to mléko. Vlastně. A tak já si myslím, že to tady tak trochu souvisí, protože jak šly ty národové, tak vždycky tady našly ty nejkrásnější ženy. Každá válka skončila u nás v podstatě a začala. A i dívčí válka začala u nás a taky skončila. A musím říct, že skutečně jako ty ženy jsou nejkrásnější, nejlaskavější. A zároveň bych řekl, že prostě mají v sobě tu důležitou věc, a to je to poslání. Protože my jako Češi máme, že jo, po té dívčí válce víme, že nám ženy budou vládnout už na věky věků. My Češi to máme, už jsme to přijali. Ten svět si ještě na vládu žen nezvyk, proto dávají takový kvóty, kolik v politické straně musí být procent žen, jo. A to je ten žen všech, jako. A myslím si, že právě ta vláda těch žen u nás v Čechách je taková trochu skrytá, protože ženy netouží po svoje parlamentní skupině nebo tak, protože oni v podstatě ovládají ty věci svojí krásou, něhou a láskou. Asi jo, tak ta Libuše to tam přišla, víc. No. Ta trojice. No, já si myslím, teta, Kazi, Libuše. A ty to vidíš jak, Honzo? Ne. No teďka otázka co, protože no, se to tak teď je tolik... Češství, no, hele... Ty jsi byl v zahraničí, no, žil jsi mnohem... Já jsem po škole vlastně, my jsme vody do zahraničí. No právě, to mě zajímá. A měl jsem tu úžasnou možnost jako poznat jako ten, jako dost detailně jako život v jiných zemích. Byli jsme v Rusku několik let, pak v Německu, v Americe, ve Finsku. A to je zajímavé, samozřejmě ty úvahy i z hlediska toho, jakoby toho, té duchovní dimenze, jo, těch. A samozřejmě je to všude jiný, jo.
A zdá se mi, jako, když se bavíme právě o tom, tak jako asi nejbliž, nebo jako nejvíc jsme si souzněli jako skutečně s těmi lidmi v Rusku. Jo. Ono dneska se to hodně tak jako samozřejmě jakoby hrotí nebo tak, ale my jsme tam měli spoustu přátel. Jo. A asi to taky bylo tím, že jsme tam prožívali krásné období, jako měli jsme, dcera naše byla malá ještě, takže tam byla taková zajímavá velká komunita jako lidí, co jsme se stýkali, hráli hokej a tak. Tak jako samozřejmě se to těžko objektivizuje, ale řekl bych, že jako ta ruská duše je prostě úžasná. Jako já v tom taky vidím jako ten rozměr takového toho slovanstva. Nicméně každý ten národ má něco, že jo, něco specifického a zdá se, že jako v některých věcech by se dalo říct jako pozitivnějšího, jo, to prostě všude i ty Finové jsou zajímavé jako zajímaví lidé a tam právě já vidím to, co jste tady mluvili o tom, že vždycky ty armády, když to tady převálcovali Švédové, Němci a tam Poláci, vše, tak tady zanechali každou tu ženu znásilnili a tak, takže právě se ty geny tak promíchaly. Takže těm ženám nepřipomínal, jo? Nemuseli všichni násilnit. Oni prostě právě kdo ví, jak to bylo? Zanechali tady, no jasně, no, zanechali tady ty geny, který si myslím, že prostě, že to je důležitý aspekt, protože třeba v tom Finsku, tam jsme se jako cítili, tam bych řekl, že ta zem je jakoby izolovanější, jo? Neříkám, že je izolovaná, ale přeci jenom jako ta migrace tam a těch válek, tam to spíš bylo Švédové, Rusové neustále, že jo, nějak to. A na těch ženách teda, jako kdybych, aniž bych se chtěl kohokoliv dotknout, tak si myslím, že to trošku jako pozorovatelný je, jo. Ale ten potenciál, zase souhlasím teda s Jardou, ten jako jakýkoliv, já mám teorii prostě, že cokoliv vnímám ve své realitě, jo, tak se dívám pořád jenom sám do sebe a sám na sebe, jo, ve smyslu toho, že i toho, kohokoliv poznám, jo, jako podle mě to vědomí nemůže pozorovat samo sebe, proto se jako jsme se rozdělili na ty miliony těch očí, těch uší pozorovatelů, aby jsme mohli pozorovat sami sebe. Aha. Jo, to, že se dívám do zrcadla, neznamená, že se dívám na sebe, jo, jako to. A takže z tohohle hlediska prostě si myslím, jakýkoliv jako vymezování se, víš, já cítím vždycky ten... Já to chápu. Já to rozumím. Já to rozumím, nebyla snaha ale to není, já ti rozumím, to není jako kritika, jo, ale myslím si, že ta, jako, že jako ten, že to jako celý směřuje k tomu, k té jednotě právě. Problém trošičku v tom, že když si to vezmete, tak my jsme mnoho let vlastně hráli roli podřízeného, bych řekl, národa. Ne proto, že bychom se chtěli vyvyšovat nad ostatní, to není to důležitý, ale důležitý je, že my jsme vlastně šli podle hesla jednoty bratrský, protože oni sami o sobě říkali tiší v zemi. Oni pochopili, že nemá smysl nějaká okázalost. Mně se moc líbilo, když Werich ve svých pamětech vzpomínal na to, když se dostali do Ameriky a tam, víte, je spousta náboženských skupin a denně jim tam ťukali obchodníci s vírou. Mm. Jo. A teď on říkal, no už to po týdnu bylo tak nesnesitelné, že jsme s Voskovcem vymysleli, že jsme řekli, když přišli a zaklepali něžně, tak my jsme hlučně odevřeli. Měli jsme takový palcát, jsme si vyrobili a skočili jsme a řekli jsme, my jsme husiti. My jsme věřící, nemyslete si o nás, že jsme nějaký materialisti. My ale tu víru máme skrytou, čteme Bibli, umíme ji i pospátku, ale jestliže se někdo dotkne naší věrouky, tak se umíme i bránit. A od té doby, oni to pak řekli, všechny ty komunity už nikdo nezaklepal. A já si myslím, že právě u nás v Čechách je taková zvláštní vlastnost, že my vlastně jako, jak se říká, nemáme být na co hrdí, jo? Ale přitom máme vnitřní určitou schopnost vlastně přežít. Když se Karla Čapka ptali na německé části univerzity, kde přednášel českou literaturu, to je zajímavá kombinace, a bylo to před druhou světovou válkou, tak už na něj útočili. Oni ty nálady, ty německo-český, jako Adolf Inemann, to vnímám i po těch desetiletích. Jo. A on jim tam říkal, víte, když mu vyčítali, že nemáme žádný filozofy, nemáme žádný umělce, vědce, prostě, a vojevůdce, tak on říkal, ano, to je pravda, protože všichni byli Rakušané v podstatě. Ale my máme jednu vlastnost, která nás vyvyšuje nad ostatní národy, což Karla Čapka úst je těžký pochopit, že to řekl. On říkal, my totiž máme tu vlastnost,
že jsme přežili všechno, co nám sousedi dělali. A proto jednoho dne přežijeme i vlastní sousedy. Tak mně to přišlo jako hodně vtipný, protože víte, že Karel Čapek byl velmi jemný člověk, který dokázal vycitovat tyhle ty věci. A já si myslím, že tahle ta vlastnost naše zvláštní je, protože my nějakým způsobem jako vždycky ošálíme toho nepřítele. Tím, že jako my s ním najednou fungujeme, každý 20 let máme jiný společenský systém, my jsme v tom úplný mistři převleku. Řekl bych, že jako je to Orbis Pictus, svět v obrazech, nebo opera omnia, jo, jak to je vznešeno nazváno. Ale já si myslím, že ten právě trik v tom je, že to jsou mimikry korálových rybek. My Češi dokážeme dokonale skrývat svoje vnitřní pocity, ty nikomu neříkáme. Dokážeme dokonale vytvářet iluzi masovosti, jako vegetarián. Myslím na Islandu třeba. Co? No, jestli jsi byl na Islandu. Ne, to jsem, aby jsi viděl někoho, kdo umí skrývat jakýkoliv emoce. No, no, jo? Aby jsi pochopil, že kam se hrabeme. Třeba. Takže my jsme amatéři, začáteční. Ne, kdybys byl na Islandu, tak bys viděl, co to je, jakoby neprojevit emoce. Jo. Kde vůbec nerozumíš tomu člověku. Než pochopíš, že on ti říká, já vás tu vítám, přeji vám hezký pobyt, tak do té doby máš dojem, že ti říká, máte špatný voucher. A to prostě, jo, tam, je úplně tam je rozpojení. No to nic, to je jenom takový fór. Jo, to je zajímavé. Ale to k té hrdosti jsem chtěl říct. No tak povídej. Já si myslím, že úplně, jakoby, řekněme, lehce zcestný myšlenkový krok říká, že by měl být člověk hrdý na něco. Já si myslím, že hrdost z toho povahy toho slova jde zevnitř. Netýká se vůbec žádného argumentu, vůbec žádného zdůvodnění, netýká se žádného obhajování se a jakýhosi já jsem na tohle hrdý. Ta hrdost je postoj. To je prostě vnitřní postoj, je to, které souvisí se srdcem a tady bych teda jako bránil to slovo hrdost, že být na něco hrdý považuji za nesmysl, protože je to postoj, vnitřní postoj k životu, k sobě. No, lze být hrdý, ale ne na něco hrdý. Přesně tak, to jsou indiáni, protože když jednáš s indiánem, když potkáš indiány, sedí vznešený člověk hrdý, který jako by na co je hrdý. Jo, z hlediska nějakého našeho pohledu, teda, co po něm, kde jsou ty mosty, ty stavby, ty elektrárny, kde to je to všechno, to dílo úžasné, ty knihy, ta moudrost. A tam sedí úplně hrdý, vznešený člověk, který je nápadný svojí hrdostí, kterou vyzařuje do prostoru. Tak tam jsem si to uvědomoval u nich, že to je postoj. To je vlastně to, že se máš rád. Hele, já jsem chtěl ještě něco říct těm mimikrám, jak si říkali, jsme mistři těch mimiker, říká se to tak? No, mimiker, jako malý kry. Mimiker, no, ano, malý kry, mimiker jsme, mistři mimikerů. Já si myslím právě, že ten nepřítel, jo, že, to, že ta moudrost spočívá v tom, že vlastně ten nepřítel nebo to něco, s čím jako nesouzníš, to, co jako k tomu máš odpor, tak možná ta moudrost těch lidí spočívá v tom, že to dokážou vlastně přeměnit v uvědomění si, že to není žádný nepřítel, že to je něco, co ti pomáhá. To je přesně ta Horáková kniha o Slovanech jinak. Ano, ano, ta je úžasná. Úžasná, kde on vysvětluje, že ta staroslověnština je vlastně zdroj všech jazyků. A mě právě z toho, z té české kotliny hodně vyléčil George Egeli, když jsme se setkali, Maďar. A já jsem mu toto vyprávěl, že je ta knížka. Fyzik. No. A já jsem mu říkal, že máme takovou tu knihu a jak ta staroslověnština vlastně ovlivnila ty jazyky. A on řekl, my to máme s maďarštinou. Máme takového autora, který to má o maďarštině. A prokazuje to zase na všech úrovních. A tam jsem se tomu tak najednou zasmál. A říkal jsem si, jasně, všichni se účastní duchovní transformace, všichni mají to jádro toho všeho, všichni ovlivnili veškeré dějiny, všechny jazyky jsou kolébkou ostatních jazyků. A vždycky v ten badatel v tom, které zemi, pokud co nejmenší je ta zem, to je nejlepší, že jo, tak tam tento jako prokáže nějakým průzkumem. A to je fenomen tohohle vesmíru, že on ti to umožní. Nasadíš na něj jakýkoliv parametr. Jdeš do toho, začneš to hodnotit astrologicky, astronomicky, teď se díváš na 12 znamení, pak řekneš, že jich vlastně bylo 13 a všechno klape, furt to klape. 12 sedí, dobrý, 13 by bylo, no ale taky to sedí. To a hadanož už lazí se nenápadně. Tak. A že vlastně ta nekonečnost toho prostoru je tak famózní, ale, že jakýkoliv klíč, který ty do ní vkládáš, najde normálně všechno. Ano, všechny typy astrologie fungují. Já jsem je začal studovat, abych je popřel. No a? A zjistil jsem, že mám-li být upřímný k sobě i k ostatním, tak musím říct, že to funguje. Funguje. Můžu říct, že dokonce i družice, která lítá nad námi, česká první technologická družice, už má 4 roky za sebou obkrouženo. Nespadla, což je dobrý, až za asi 15 let má spadnout, ale funguje. A všichni říkají, jak je to možný. A já říkám, nestíháme zpracovat data. Proč? Protože my jsme to udělali jako nadšenci. My jsme nikomu neřekli, že ji stavíme. A až byla nahoře, tak jsme to oznámili.
A proto typicky česky nemohl tomu nikdo zabránit. Přesně tak. Nikdo to nemohl znegovat. No, a musím říct, že teda je to úplně úžasný, protože asi po 14 dnech nejprve nastalo to, že když byla vystřelená, tak nám ji odstřelila naše vlastní radiostanice, nebo řekli, přepni se do automatu. Přeparkoval to do frekvence, která nikdo neznal. Tak, protože to rádio tady bylo 10 let, než se vystřelilo. My máme poločas rozpadu dlouhý jako Češi, než se rozhodneme, domluvíme. A tak se našel v Americe nějaký důchodce, který to rádio stavil, protože to už zrušili tuhle ten typ rádia, a to už se nepoužívalo. A on si vzpomněl tu frekvenci parkovací takzvanou. Tu ta přišla, tu tam ťukli a už jsme najednou mohli s družicí komunikovat. A pak asi za 14 dní na to nastal takzvaný single event, se to jmenuje, to je prostě velký takový jeden záblesk nějaký supernovy. A ta družice najednou resetovala, protože dostal takový štos. A představte si, od té doby jedou programy, které jsme věděli, že tam máme chybu. Opravilo se to. Takže já věřím tomu, že existují síly nad náma, no, který, ale nechtějte po nás, aby jsme to zopakovali. My máme teď druhou družici u Elona Muska. Tu jsme už v listopadu, půlce listopadu odeslali do Spojených států. Nemohlo se tam věc, až nastala u nás, my jsme byli jedna z nejinfekčnějších zemí. Takže se nás báli, takže družici tam přijali a napsali po měsíci, že bohužel, nevím, co dělali, ale že bohužel jako nemají licenci pro toto poslat. Že nějak, jak tam byly předvolební boje, že mají jiné starosti. Pak to mělo letět teda dva dny po Štědrý dnu, to mi přišlo hodně podezřelý. Mm-hmm. Pak se omluvili a řekli, že v květnu. Květen se blíží, už napsali, že to bude možná červenec, srpen. Tak nevíme, co se tam u Elona děje, protože dostali náš prubířský kámen, vlastně svatý grál české vědy do ruky a stále to není nahoře, protože možná se boje, že budeme zase nejdýl žít. My jsme nesmrtelní v podstatě. No ale zároveň musíme doplnit, že to, že to Československo vlastně neexistuje. To mě pobavilo na tom nejvíc, že ten Habsburg nepodepsal ty abdikační listiny v tom roce 18. No? Takže to není, to vlastně neexistuje. Tadle to, v čem žijeme, v kotlině, v těch dějinách, ono to vlastně jakoby vůbec není o toho. Já vás přestávám vidět, pánové, úplně. Co ztrácíte? Mě natchnul ten člověk, který by to řekl, je to v parlamentu uloženo ty listiny. Můžete se podívat, nesmíte to vyfotit teda na mobil, ale přečtěte si to, nepodepsal to. To se spíš ztrácí naše dokumenty, rozumím. Takže se nádherně. No, a to jsou takové věci, že třeba i druhou světovou válku zahájilo Německo se Slovenskem. Taky no. Se málo ví. No, vidíte to. Slovenské divize nastoupily. No, proto se píše na Tatrusa blízká hromy divo biju a my voláme, kde domov můj. Ale přeci jen pro tu českou povahu bych řekl, že je docela typické, když se podíváte venku, všichni jsou ostříhaní. A přitom kadeřnictví jsou zavřená, že? Čili ty naši vládci vždycky vydávali příkaz a už dopředu věděli, že my se naučíme to nějak obejít. A protože tam pořádá ty kurzy ta ministryně financí. To bude ono. Ona dělá kurzy kadeřnické stříhání. Ano, ona se umí nádherně sama ostříhat a ona to učí i ostatní. Je to nezištná osoba. Tak proto to je, proto to tak krásně. Proto jsme všichni ostříhaní. Samozřejmě. Skoro všichni ostříhaní. Ministerský, ministerská úprava. Já nemůžu, protože já mám točit něco a ano. Tam, jak jsi se byl požádán, no, Jado, byl ty mezi námi vypadáš jako Bůh, musí být jako otec. Ne. Ale ty taky, Jado. Jo, už zase. Ale podívej se na Jana. Teď, kdo je? A Jarda? Jarda je syn. To je demonstrace, že jako vy dodržujete ty pravidla. Ano. No jasně. No, ano. Je chvalihodné. Ano, je to tak. Já jsem nebyl opravdu už několik let právě. Já se přiznám k tomu, že ať všechno vzniká v jakýchsi cyklech, jo. Tak náš cyklus se pomaličku, jak se říkalo v dávných mystériích, nebeský kůň dosáhl obzoru a nastává právě soumrak. A bude muset naše práce uzavřít. Ještě není tma, ale stmívá se. Ano, připozdívá se. To je krásný český slovo. Hmm. Připozdívá se. To je ten stav změněného vědomí. Přátelé, já myslím, že... Jestli teda nemáte ještě nějakou otázku, Jaroslave? No, tady je tak plodná diskuse, že myslím, že čtvrtní z toho se stříháme. No. Hmm. Já si myslím, že ještě bychom mohli chviličku. Jo? Že bychom se mohli trošku... Tak já jsem chtěl ještě jenom třeba, tomu... třeba nějaká otázka. Třeba temná hmota, kdybychom se trošku k té temné hmotě, protože mě to zajímá i z toho principu ducha, že jo? To je jednoty, co v to... duchu je ta temná hmota. A co tedy, doplňme tedy tu otázku, kde se vlastně vzala ta určitá psychologická hysterie v těch názvech
temná hmota. A ano, energie. Temná, energie, ano, osa zla. Kde pak se to bere, takovýhle věci? Jasně, hele, kvantové je, číslo zvané podivnost. No hele, to je jasně, to je prostě otázka toho, co se jako může říkat a nemůže. Že jo. To je, hele, a tak řekni, co můžeš. No, když jsme v demokratickém státě. No, my jasně, jsme nejdemokratičtější společenství, tady můžeš to říct. V 21. století, no, tady máme svobodu a slova, takovou, jakou jsme nikdy neměli. Podívej, a o titul nemůžeš v Čechách přijít, naopak ho můžeš získat. Českým pánům se ani nesmělo o takovýhle svobodě slova. Já se domnívám, že ten prostě ten, to, ta fyzikální interpretace toho, tak jak, jako v čem my žijeme, tak se domnívám, že je prostě je dogmatická, jo, svým způsobem, jo. A to dogma se hlavně opírá prostě o ty pilíře toho, co dneska jako se považuje za jediné, co platí, jo. A teďka prostě mluvím samozřejmě jako heretik, já prostě podle mě to vyplývá i z toho, co se tady jako, co už jsme se bavili o té historii, že což není jako problém české kotliny, ale celého jako té západní civilizace, že se jakoby ta věda vznikla jakýmsi umělým rozdělením zkoumání. Vlastně doktor filozofie byl vždycky jako filozof, který zkoumal prostě všechny aspekty, jo. Když to dneska je ten jeden proud jakoby religiózní nebo spirituální, to co jako náboženství má. A rozdělil se někde v dobách Galilea, že jo, Galileo, jak říkám, vždycky byl u inkvizičního soudu dvakrát, měl ten dalekohled a říkal jim, když se přijďte podívat, když to tam uvidíte, ty hvězdy se hejbou, tak a tak. To byla konspirační teorie. To byla konspirační teorie, tak a přežil jenom proto, že papež byl jeho nějaký kamarád z dětství, nebo už teď nevím přesně, že a dvakrát tam byl a pak stejně ještě byl vlastně do konce života v domácím vězení. A tam se vlastně jako to rozdělilo v dobách Galilea, že a ta dnešní věda jako převzala ten, já si nemůžu pomoct, prostě i některé ty inkviziční jakoby metody, že jo. Ale zároveň no, ti vědci jsou hluboce věřící. No to jasně, je uklidňující, hluboce, že? Jasně, no. A teďka, když se třeba ta temná hmota, kterou jste zmínili, jo, tak v dobách, kdy vznikaly všechny tyhle jako interpretace těch experimentálních jako měření, že se našly, že ty orbitální rychlosti v galaxiích jsou jiný, než se čekalo podle Newtonovy fyziky a tak, tak v té době prostě vznikly rovnou vždycky několik těch interpretací, ale modifikace Newtonovy gravitace a podobně, jako těch modelů, kde se dá vlastně i ty orbitální rychlost nějakým způsobem vysvětlit, tak je celá řada, jo. Ale papež mluví jedním hlasem, věda taky mluví jedním hlasem, tak prostě převáží jakýsi směr a těm, a takže dneska máme, já tomu říkám Dark Universe Era, že máme temnou hmotu, temnou energii a vlastně to okno pro tu světlou existenci, jak se neustále zmenšuje, že už jsou to 4% nebo 3% toho, co existuje, je světlý a to všechno ostatní je tmavý, rozumíte? Slyšel jsi, no, že prej Bůh si nechal svolat archanděli a anděli a řekl jim, na Zemi vypukla energetická krize. Máme obavu, aby se to nedostalo i k nám. A z toho důvodu vypínám světlo na konci tunelu. A já bych byl pro to, aby jsme my jako ta tripartita udělali vzdor proti tomu, protože my to nebe potřebujeme, přátelé. A dokonce potřebujeme, aby světlo bylo stále s námi, protože jako naděje, láska a víra, to jsou ty klíče k nebeské bráně. I átma je netma duše, přátelé. Ty jako dušek o tom něco víš. No proto ti musím říct k tomu nebi a zemi. Ano. To, co na tom mám rád, když jsem si četl, ano, co to teda znamená aramejsky, že vlastně my to vnímáme jako nějaké prostory, že jo? Jako nebe, země, ale on je to jeden prostor, popsaný dvěma aspekty a to nebe znamená to, co existuje ve vibraci a to země znamená to, co nese formu. Je to identifikovatelné formou. To znamená, to země je všechno, to je země, to je země. To je a ty máš knížku Země. A já mám knížku Země kvůli tomu právě. A zároveň to nebe je to, co je vibrační, to je ten aspekt Honzův, který by on jakoby zkoumal nebo studoval, že jo? To nebeský aspekt vlastně. A mně se to ohromně zalíbilo, že to je takhle, že to není rozdělený, že to je propojený, že to je v jednom propojeným, jde jenom o to, kudy se díváš,
jestli to světlo je teda částice, nebo teda vlnění, že jo? Jestli je to země nebo nebe. Korpuskulární charakter. No. Já se domnívám, že to je ještě jako svým způsobem hlubší v tom, že jako dá se na to dívat, jako že všechno jsou to opravdu jenom čísla, protože i ta vibrace, jo, i ta hmota, to všechno jsou vlastně jakoby čísla. Ty můžeš říct, to, že vidíš červenou barvu, tak prostě vidíš nějakou vlnovou délku 450, co já vím, jo, to je číslo, jo, všechny ty vibrace se dají vlastně přetransformovat na čísla a i ten, vlastně se jedná o to, že všechno, komplet, jako i tu zemi, i ten abstraktní prostor, se lze popsat jakoby čísly, které to vědomí vnímá jako senzorické vstupy, jako zážitek toho vědomí. Tak je Bůh matematik nebo ne? No, ale to je obrovsky zajímavá otázka. Vyšlo o tom, Tegmark píše, jako je vesmír matematický a myslím, že Wigner, teď nevím, přesně napsal někdy v roce 50 článek, který se jmenoval, že vlastně ve smyslu, že je to jedna z největších záhad, jak to je možné, že vesmír se řídí matematikou. A já si myslím, že to Einstein se tím trápil. Hele, to je úžasně zajímavá otázka, která vypovídá o tom, co vy jste tady na začátku jako diskutovali, je, že ty abstraktní ideje my komunikujeme pomocí matematiky. Jo. A protože, a teďka vlastně z toho vyplývá víceméně to, že ty abstraktní my tvoříme, takže my vlastně tvoříme i ten vesmír. A tím, jak o něm, proto je vesmír matematický. Je predestinovaný. Ano, a víš, čím to je? Hele, no ne, co chci říct tohle, že my když se chceme na něčem shodnout tady v té realitě, no tak řekneme, hele, zdá se mi, že je ten v tom hrnku voda a ty řekneš, ano, je to voda, to mě přesvědčí, jo, že to není nějaká halucinace, nebo... Ale na to si použil ty slova, voda, jo, ano. A to jsou ty vibrace prostě těch energií nebo ti toho, jo. Kdežto, když pak se bavíme o té abstraktní realitě, o té další dimenzi, kterou my tady, hele, tohle se skládá z atomů, ale my je tady nevnímáme, že jo. Ty atomy my je tady nevidíme samozřejmě, tak to už je prostě za hranicí té smyslové zkušenosti a je to v té abstraktní zkušenosti. A tam už je to čistě matematický, proto, jak jsi mluvil o těch imaginárních číslech, ale ty jsou v základě kvantové fyziky. Ano. Kvantová, jenom objev těch komplexních čísel vlastně umožnil... To je obrovský průlom. Ale Einstein se dozvěděl o tom, že Lobačevský někdy v 19. století vymyslel jakoby neuklidovské geometrie, jako deformované geometrie, a zjistil, že se to dá matematicky popsat stejně jako ten plochej prostor. No a na základě toho se najednou skřivil celý vesmír. Chápeš? On vytvořil teorii obecné relativity, která popisuje gravitaci v důsledku zakřiveného vesmíru. Takže tam je přeci jasně vidět, jak ta mysl jako generuje tu realitu, jak ji tvoří a proto je ten vesmír matematický, protože v té abstraktní rovině se používá čistě matematický jazyk. No, protože vesmír je jednoduchý, tam je jenom jeden duch. Ta spojující myšlenka všeho, že všechno dohromady je jeden duch. A když si to vezmeš, tak třeba jako, že ty seš fyzik, tady Jarda je artist, umělec, víš? A Jarda je. Je. A já jsem chemik, lidi. Já jsem jako první hlavní moje obživa byla chemie. A možná, že Horimír uháněl na chemikovi. Ano, proto já mám i jako hlavní přístupní všechno, mám chemík. Jako. Že jo? Ano. Já si to myslím, že a proto byl alchymista, al je vše a chemie svět. Ano. A teď, když si vezmete, tak je úžasná proměna. Tam je tam vlastně ta křivule. Jo? To občas, když cvičím, tak vypadám úplně stejně. A teď, ale to důležité je, že je vždycky někde vlastně prima materia, což je ta nejstarší počáteční hýbací vlastně panspermie. A je prima. Je prima. A na tom to ujíždí všechno. To znamená, že jakmile jde k oplodnění, i ta země musela dostat nějakou panspermii někdy. Muselo to být docela rána. Nebo paní spermie. Nebo paní spermie, takže vlastně došlo k tomu oplodnění a teď, když si to vezmete, tak já jsem si přečetl vlastně Starý zákon. Měl jsem takový období, říkám, tak když už jsem teda možná ten Otčenáš, tak Bibli jsem nikdy nerozuměl, tak jsem si to našel, tu kralickou, a najednou to tam bylo úplně úžasné, protože existuje vlastně Eden, jako ta zahrada, kde jsme byli stvořeni, a kolem teče řeka Písán.
Tak pí, znám, to je Ludovo číslo. Sun je slunce. Hmm. To je sféra kolem slunce. Hned jsem tomu rozuměl. A vyvěrá tam vlastně v prostoru, který se jmenuje Hevilach. Říkám, he je helium, vila, ha. Ano, slunce je, vila, ha. No, vodík. Vodík. A potom jsem si řekl, dobře, tak základem světa jsou atomy. Takže jsem si napsal atom a pospátku je to, hmota je pospátku atom H. Tak pak jsem si řekl, pak jediný rozpor mezi, nás učili, že je takovej ideologický rozpor mezi duchem a hmotou. Tak jsem si řekl, pospátku duch je chud. Blahoslavení chudí duchem. A dalo mi to dohromady, že kdo je duchovní, tak nemá nic, protože má všechno. Jak říkal Solon, chceš království? Dám ti jej. Nauč se vládnout sám sobě. Já si myslím, že to je úplně úžasný, že vlastně my máme všechno. My tady máme všechno, co potřebujeme k životu. A pořád si stěžujeme. Já říkám, kamkoliv jdu, tak si lidi furt stěžujou. Něco se jim nelíbí. Já říkám, ale teď je to úžasný. Všechno máme. No jasně. A v tom si myslím, začala ta diskuze. Já si myslím, že to je ten podstatný aspekt, podle mého názoru, co teď prožíváme, je ten, jako to uvědomění si, že... Ale když jsme byli u těch konspirací, já jsem nedávno četl takový vtip, že vlastně největší konspirace, co tady kdy byla, je, že vláda je tady o to, aby se u nás starala farmaceutické firmy, aby jsme byli zdraví, sdělovací prostředky, aby jsme věděli pravdu a tak dále. Takže, a že ta vlastně, ta hra se teďka hraje o to si uvědomit vlastně, že ta role oběti není to, co se neustále musí hrát, že se dá prostě si vzít tu zodpovědnost jako každý sám za sebe a nespoléhat na to, že někdo něco a podobně mě pomůže a že vlastně se dá hrát ta role tvůrce. A krásný je to slovo, no. Že si to jako stěžuješ. No, proč? Že když člověk si začne to stěžovat, tak je to, ten život je potom velmi těžký. Jardo, jsi šťastný člověk, když se tě zeptám takhle? Já? Ado, protože se mi na to ptávají lidé. No, tak jsem se taky opakoval. Tak jsem musel to zpytovat a já jsem zjistil, že je mi to jedno. A to je dobrý postoj. Mně to je nějak jedno, já už se tím nezabývám. Já zase nic neočekávám. Já jsem zjistil, že vlastně příčina utrpení je v přáních. Mm. Že když něco očekávám a mám přesně jasně daný, jak by to mělo vypadat, tak jsem denně zklamaný. A já to nechci zažívat. Tak já jsem došel k závěru, že jsem odevzdal. Denně obohacen. Já jsem se položil na oltář, ne vědy, ale na oltář prostě obětní a řekl jsem, bože, tady mě máš. Jsem nedokonalej, ale na druhou stranu mě to baví. A dokonce jako i to, že občas vymýšlím věci, nad kterýma ty druhý kroutěj hlavou a že se jim zamotá ta šiška, se to jmenuje, tak ona tam má ty Fibonacciho spirály. Tak je to úžasný a mě vlastně jsem zjistil, že když si jako dítě neustále hraju se sebou, s druhýma lidma a že vlastně nějakým způsobem i dokonce jako se snažím přistoupit k tomu, že protože ty védy psali o tom, že karma není osud, že to je nesmysl, že karma je povinnost k prostoru. Takže když jsme se tady potkali, jak my si to nepovídáme, jak se říká o holkách a vdolkách. Ale cítíme, že něco jenom necháváme procházet přes sebe. Já jsem do toho dneška šel tak, že prostě to necháme plynout. Aby to prostě nějakým způsobem přirozeně. A to já si myslím, že je právě ten trik, že jak to říkali ti že jo, čeští bratři, latinsky to znělo krásně omnia sponte fluat absit violentia rebus. A česky to je nechť vše samo od sebe plyne, ni žádného násilí. Ale to rebus nepřeložili. Tam musí být slovo, to je řešení. Tak ještě jednou, nechť vše samo od sebe plyne, ní žádného násilí, to je řešení. Amen. Tak, já vzal si mostu. Děkuji, myslím, že to pro diváky byl krásný zážitek a doufám, že se v téhle sestavě zase někdy ukážete a že třeba bude hostitel Pazrák, nebo Jaroslav. A to je zajímavý. To bude Rotary klub. A bude se jít uprostřed.